Tady jsem poprvé vystoupil na velké scéně. Legenda českého herectví Kostka slaví životní jubileum. Oni vůbec nepřipouštějí stáří, tudíž nepřipouští žádný slovo jako je ducho. Se vlastně furt smějem. A vypráví svůj příběh. Hlavně se poslouchejte, vnímejte a odpovídejte si. Dokumentární film Petr Kostka, Štace mého života. Děkuji. Premiéra v sobotu večer na Jedničce.